Čau lidi, Mike Godwin je tady, dneska je čtvrtek, podruhé a máme co v plánu? Mi Band 3. Spousta z vás se mě na tohleto zařízení ptala, je to malý jednoduchý náramek, už třetí v pořadí, jasně, že to Mi Band 3 je třetí v pořadí od Xiaomi. Původně to byla víceméně stejná pecka se 3 diodama, nějaký notifikace, měřák roku, měřák spánku, hotovo, tečka, jo. Druhá edice neměla dotykový displej, měla nějaký funkce, měla nějaký tracking sportovních aktivit. Třetí řada už má dotykový displej. Nemůžu říct, jestli je to dobrý. Každopádně 2 i 3 mají stejný OLED displej a na sluníčku je to bohužel tragédie. Hele, jak je to balaný? Jednoduchá malá krabička, zase od Xiaomi už jsme zvyklí. Otevřu, vyloupnu, tady mám pecku s náramkem, tady mám nabíječku proprietální a návod. Hele, takhle. Je to levný, jednoduchý zařízení. Za nějakých $30, $25 plus minus dostanu něco, co mi zobrazí čas, co mi zobrazí notifikace, co mi měří kroky, co mi měří spálené kalorie, co mi umí změřit tep, co mi umí změřit kvalitu spánku, hloubku spánku, dobu spánku a tak dále, co mi umí změřit spoustu dat. A co nestojí vlastně moc peněz, takže kritizovat to nebo to nekritizovat? Hele, jak se to vezme? Jak se to vezme? Já si nejsem úplně jistý, že tenhle ten náramek byl správným krokem od Xiaomi, právě kvůli té dotykovce, která je trošku zběsila. Hele, půjdeme na stůl, spárujeme si to, dáme si to dokupy, podíváme se na úplně základní jednoduché ovládání, podíváme se, jak to nabíjet a pak se vrátíme zpátky do studia a probereme plusy a minusy takovéhohle náramku. Než půjdeme na stůl, vás si poprosím, dejte mi odběr, dejte mi like, sdílejte tohle video, uděláte mi tím velikánskou radost a veškeré doplňkové informace nebo nějaký postřehy k tomu ještě jsou dole v popisku videa, takže stačí kliknout zobrazit více a máte to, jdeme na ten stůl. Tak, pro přehlednost si vyloupneme Mi Band z náramku. Když tak vidím baterka 39%, kroky, čas 12:08 plus datum plus to, že nemám připojený Bluetooth. Když to budu chtít nabíjet, tady mám nabíječku, takhle zasunu a jdu nabíjet. Jo? Tady je heart rate senzor, problikne si, naměří nám tepovku. Celkem musím říct, že docela přesně. Spárování. Otevřu si Mi Fit nebo aplikaci, kterou si vyberu, ale základem je vždycky Mi Fit. Přidat zařízení, náramek, OK. Stáhneme si jas, ať to na kameře krásně vidíme. Já se ujistím, jestli mám všechno v pořádku. Mám. Dotkni se tlačítka. Jo, spárováno. Úspěšně. Paráda. Celý kouzlo. Když páruji úplně poprvé, proběhnou mi nějaký updaty a tak dále. Nepáruji poprvé, páruji po několikáté, takže updaty by měly být OK. A stejně updateujeme. Jinak baterie v tomhle zařízení má 110 mAh a utáhne tenhle náramek na nějakých 20 dní plus minus podle užití. Hodně notifikací, hodně sportovních aktivit, hodně měření tepu, snižuje životnost baterie. Updateováno. Paráda. První se podíváme v mobilu, co všecko umí. Takže odemknutí obrazovky, v případě, že mám nastavený zamčení obrazovky na heslo, na dotyk prstem, na otisk prstu a podobně, v blízkosti tohoto zařízení se umí odemknout pomocí důvěryhodného zařízení, v tomto případě by to byl Mi Band. Oznámení příchozího hovoru, oznámení o událostech, budíky, všecko to je prostě klasický, je to v češtině, nemám s tím žádný problém, přečtení notifikací, SMS a tak dále. Tady je první věc, kterou mám trošku problém. Tady tyhle ty displejíčky jsou strašně malinký na to, abych si pohodlně přečetl celou notifikaci. Bohatě mi stačí, že mám zprávu na WhatsApp, mám zprávu na Messengeru, mám SMSku, mám příchozí hovor. A on se mě snaží zobrazit třeba z SMSky skoro začátek SMSky, nevím kolik znaků a je to, prostě jede to, horko těžko to přečíst, přijde mi to celkem zbytečný. Všechno si můžu zapnout, vypnout, můžu si přidat oznámení aplikací, které chci užít a můžu si dát najít náramek, začne vibrovat, jo, začne mě lozit po stole, našel jsem ho, když jako horko těžko ho uslyším, protože nemá žádný reproduktor, takže jenom vibruje. Viditelnost, umístění náramku levá, pravá ruka, zvednutí zápěstí pro info, paráda, měření srdečního tepu, jak často a jestli vůbec, a zvonění při nalezení zařízení, můžu si vybrat oznamovací tón, když budu hledat mobil, noční režim, kdy má, nemá rušit,
zobrazení, nastavení zobrazení, který funkce má mít a nemít. A už tady mám i nějaký tracking cvičení, jo, nastavení počasí, kde jednotky, jestli Celsius nebo Fahrenheit a další. Vidím verzi firmwareu a můžu zrušit párování. Podíváme se na funkce náramku. Pro zobrazení času buď to nakloním, anebo kliknu na tlačítko. Jo? Přejetím ze spodu nahoru, odemču a dívám se. Kroky, heart rate, počasí, cvičení. Pojďme se podívat, co je ve cvičení. Měří mi srdeční aktivitu, čas aktivity, spálené kalorie. Jo? Podržíme ještě jednou. Čas příliš krátký na to, aby se mi zaznamenal nějaký výkon. Jo? Tak. Co tam máme dál? Notifikace, to je přesně ono. Teď tam nemám žádné. A mám více funkcí. Stopky, ticho, kdy nemá rušit, najít zařízení, pojďme to zkusit. To je prostě, toto je přesně ten problém té dotykovky, je to moc malý na to, aby to bylo přesný. Více stopky, ticho, kdy má být náramek v režimu nerušit, najít zařízení, to jsme si vyzkoušeli, screen, co chceme na obrazovce, teoreticky by si šlo vybrat další ciferníky, ale zatím nejde, a about, to znamená firmware, prohlášení, shody, etc., etc. To je vlastně všechno. Takže když to vezmu, přejedu, nahoru dolů, doleva doprava. Jo? V more jedu doleva doprava. Jinak. Takže mám svislý i vodorovný menu. Jestli je to OK, není prostě, tomu zařízení je co vyčíst a to probereme na stole. K tomuhle zařízení, k tomuhle chytrému náramku. První mínusy. Hele, ten displej je na sluníčku absolutně nečitelný. Chybá dvojkové verze, jedničková neměla displej, dvojkové verze i trojkové verze. OLED displej na sluníčku prostě nejde přečíst. Což vidím jako problém, protože mám BIPy, mám Cory, mám Amazfity, Pacey, mám Stratos, všechno tohle má displej na principu e-inku a jde to krásně přečíst. Bum, tady ta levná verze s tím OLEDem prostě krásně přečíst nejde, což mě docela štve. Další, co bych já ocenil jako zajímavost u těchto hodinek je trošku, řekl bych, přesnější ovládání tou dotykovkou. Jo, je to takový, řekněme, ne úplně moc šťastný řešení. Proplouvání menu všecko dobrý, ale jakmile potřebuji trefit něco malého, zlobí to. Jo? Což zase OK, ber to tak, je to zařízení za $22, $25, jo? Takže jakože úplně prd. Na to, že to stojí 500 plus minus, tak to zvládá fantastické věci. Kdybych za to měl dávat 1000, nechci, obejdu se. Jo? Z té Číny za 5 kg je to OK, nemám s tím absolutně žádný problém. A to ovládání dotykový mě na tom fakt štve. Jo, to mě vysloveně irituje. A zase na druhé straně ta reakce naklonění zápěstí pro zobrazení času je taková adekvátní. Zámek, fungování, vibrace, všechno je krásně na ruce cítit. Na jedno nabití 20 dní je, bych řekl, hodně dobrý. Nemusím ty hodinky nabíjet co 2-3 dny, co týden. Prostě jedu, frčím a funguju. Další věc, nemá vlastní GPSku, takže potom jedině spolupráce třeba s ostatními aplikacemi v rámci běhu, v rámci trackingu, kudma jsem se jak pohyboval, ale má zase čtečku kroků, což je poměrně jednoduchý. Celkově, jestli bych tady ten náramek doporučil? Ne, nedoporučím ho.
na rovinu. Nedoporučím ho, radši doporučím koupit si třeba, pokud trvám na Xiaomi, tak si radši půjdu koupit třeba Core. Ten Core stojí asi o $5-10 víc, tak nějak. A je mnohem lepší. Jo. Vydrž taky 20-30 dní na jedno nabití u toho Coreu, tohle mě prostě za ty prachy fakt nebaví. Ano, já se snažím pořád myslet na to, že to stojí 5 kg a že třeba BIPy, který mám, který jsem si strašně oblíbil, stojí přes litra. Jo, jednou tolik. Ale já si nemůžu pomoct, pořád to nejsou nějaký jako takový záchvatný, úchvatný, šílený peníze na to, abych je nechtěl dát radši za něco takového. Jo. Fakt ty BIPy jsou jedny z nejlepších, co mě potěšily. Ještě budu testovat Core, který je cenově přesně mezi Mi Bandem 3 a BIPama. A ještě budu testovat Stratosy. Jo, Stratos samozřejmě cenovka přes $150, tam je to úplně něco jiného, to jsou hodinky za 6 000 korun, které nejdou srovnávat s takovýmhle low-endovým náramkem. Tady mě fakt absolutně nejvíc mě irituje ta přesnost té dotykovky. Hele, to, že nevidím displej na sluníčku, tak prostě jako, jo, OK, všechno v pohodě, prostě to zastíním, jo, to je v klidu. Ale ta nepřesnost té dotykovky mě tam strašně irituje. Tady na takovémhle zařízení dotykovka nemá co dělat. Radši přidělám nějaký takovýhle kapacitní čudlík a ještě třeba jeden pro pohyb v menu a už můžu fungovat, jo. Ta dotykovka na tom displeji prostě není dobrá. Tak tomu nemám co říct. Samozřejmě to finální rozhodnutí je na vás. On ten náramek si svého zákazníka najde, protože zase je to low-endovka, která je funkčně nadupaná, umí kde co, umí toho hodně a jako vyloženě neurazí. Jo, ale volil bych asi jiné alternativy. Každopádně je to přesně a jenom na vás. Viděli jste, co umí, zbytek se musíte rozhodnout vy. Lidi, já vám děkuju za koukání, přeju vám pěkný ráno, pěkný poledne, pěkný večer. Podle toho, kdy na tohle video koukáte, pokud k tomu máte nějaké dotazy, ptejte se mě buď to přímo pod videem v komentářích, nebo na mojí facebookové stránce, všechno jsou odkazy pod videem v popisku, jak jsem říkal předtím. Takže mějte se hezky, užijte si život, rozmazlujte se a buďte v pohodě. Zatím čau!